Včera jsme se mohli pokochat Lektor Show. Viděli jsme spoustu představení, jako například živý zpěv od Wendy. Nebo zábavné zpracování perníkové chalupky od Víti. Také jsme mohli vidět dokument Edit Borečkové, jak to mají divadla za doby pandemie složité. Jak jistě víte, včera jsme vám vyhlásili soutěž Země je láva. Toto je výběr z videí, která jste nám poslali. Země je láva! Země je láva! Země je láva! Borci Země láva. Znamená, téma je něco jako, za co bych... Země láva! Země láva! 10, 9, 8 Země láva, tak co s tím teď? Země láva. Země láva a tady země láva. Země láva. Země láva. Země láva. Ale rychle, země láva. Kdo nechce? Kolikrát už jste se dneska museli schovávat před země láva? Dvakrát. Já jsem se nemusela schovávat, ale vyvolala jsem země láva jednou. Všem zúčastněným moc děkujeme. A i když to pro nás bylo velmi těžké, za mediální kurz je toto vítězné video. Země láva. Moc gratulujeme, vyhráli jste bonboniéru a točenou kofolu v krámku. Challenge tímto oficiálně končí, ale vůbec nemusíte být smutní, protože pro vás máme úplně novou challenge. Manekin challenge spočívá v tom, že se uprostřed pohybu zastavíte a 10 vteřin stojíte jako socha. Challenge odstartujete slovem stop a začnete odpočítávat od 10. To znamená, že přijdu za kamarádem a začnu počítat 10, 9, 8 a tak dále. Videa nám posílejte na náš Instagram do Directu. Moc se těšíme na vaše výtvory. Teď jsme si pro vás připravili reportáž z hereckého a filmového ateliéru. Máte už nějaký hotový scénář? My už máme dokonce skoro celý film. Máte to teda už natočené. A řeknete nám nějaké zajímavosti o filmu? Bude to o... alternativní realitě. Jak se ti tady líbí? Mně se tady líbí moc, je to tady naprosto skvělý a jsou tady skvělí lidi. A jaká jste dělali tady herecká cvičení? No, my jsme zatím jenom jako tak hodně uvažovali o tom, co jakože budeme na konci dělat a teďka trénujeme na ten závěrečný výstup. Takže jako první otázka, o čem je vaše hra? Tak naše hra bude zatím překvapení, protože zatím zkoušíme. Ale můžu říct, že to bude jedno velký dráma. A potom, jak se ti pracuje s účastníky? Tak s účastníky se mi pracuje skvěle, protože to jsou strašně šikovní a nadaní mladí herci a umělci. Takže si nemůžu stěžovat.